On? No má to pochyně. Ukaž to na kameru ještě. Jo, kde v praxi a pak řekni, jak to chytne. Aby se fakt nekousal na želudku, bych ji rozkousal. Mě je líto. To už je trošku pozdě. Vždycky slepice se celý rove do krku. Fajn. Jaký to bylo? Vždycky by to nemělo být hnusný. Mělo by to být dobrý. To nemá chuť. El alba vincerò, vincerò, vincerò. Jsem tady dál. Mišo, já mám auto. Vidíš moji karoseri? Pojď, dělej. Auto přírodně nemá co dělat, pozor. Šátek nemá víno něco dělat! Ukaž, jaký máš pěkný boty. No, si vám se dneska půjde opravdu moc pěkně. Jsou gráčový, ale. Jo. Tak čekáme na dvě poslední modelky, Jaroušku a Michalku. Samozřejmě odchod byl už před 5 minutama, ale jako jejich dochvilnost je někdy neuvěřitelná. Hlavně, že vám to sluší. Krásní chrostíci. To má přirostlý. To je vlastně úkryt, který oni mají takový udělaný. Dělá roji. Jsou schopni si to dělat z různých materiálů, jo? Tohle to vypadá, to je ze zrnek písku, že jo? Nebo něco takového slepený, a jak si tam dělají z kousku dřívek. Tak, spadla ti? Je to možný. Tak, tadyhle máme krásně samci i samici, teda samce i samici čolka horskýho. Já lesníkem. A úspěšnou lovkyni? Ha! Káju Hejrovou. Káju Hejrovou. To je jméno. Tak, vrátíme do přírody.